Zdravím vás u dalšího dílu mého pořadu dvojí metr a neb, i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Tentokrát o jednání o důchodové reformě na Preském hradě, o odsouzení Dominika Feriho. O vysokých cenách energií, o konferenci o svobodě slova, kterou jsem spolu pořádal v poslanecké sněmovně. Dále o tom, že máme za sebou druhé čtení novely insolvenčního zákona a co je prodloužená záruka. A u dvojího metru to bude o tom, jestli se může či nesmí odmítnout pozvání prezidenta republiky. Jdeme na to. Klasicky, než se do toho pustíme, mám tady pro vás připomínku, abyste mi posílali svoje nominace na řád dvojího metru bronzový, stříbrný a zlatý. Tak, to je taková povinnost při každém díle. A nyní jdeme na debatu o důchodové reformě. Jak vidíte, tak v médiích to zabírá spousty prostoru, že my jsme jako opozice odmítli jít na Pražský hrad. Kde mimochodem, vidíte, e, vlastně co všechno zajímají média, čemu se věnují novináři. To, že opoziční subjekt, z důvodu, které vám za chvilku řeknu, odmítli na Pražský hrát, to už to tady žije týden nebo 14 dní. Jo, to je prostě e, neskutečné. Já než tady dostanu ty odkazy různé e, a print screeny, tak ten důvod je celkem na snadě. Za prvé, protože z toho prvního jednání e, bylo několik dezinterpretací toho, jak tam to jednání probíhalo my jsme se hrozně báli, že najednou nás vlastně koalice 108 vtahne do nějakého svého řešení tím, že vlastně bude dezinterpretovat ta uzavřená jednání ve spolupráci s prezidentem. Ten druhý důvod, což je nepříjemné, protože pak jako opozice najednou nesete spoluodpovědnost za to, co se potom rozhodne nějakou většinou. Ten druhý důvod byl, že ODS ústy svého předsedy a premiéra vlastně řekla, že prosadí tu důchodovou reformu bez ohledu na to, jaký my budeme mít názor. Tak proč nás zvou na jednání, když si něco oni prosadí bez tak? Jako svítit u toho, to fakt nedává smysl. Mimochodem, my na tuhle tu neschopnost reálné komunikace, ne to, že vás někdo někam pozve, ale ta reálná komunikace, která vyústí v nějaké řešení, tak já na to narážím na mnoha místech, například novela insolvenčního zákona, která bude v rubrice ochrana spotřebitele. Tam vám to ukážu. Tak, takže tady první odkaz o důchodech bez opozice, zástupci ano na jednání nepřijdou, to jsme říkali, to jsme říkali dopředu, i přesto, i přesto, Pan prezident a minister Jurečka údajně se nás budou snažit oslovit mezi prvním a druhým čtením. Pak to jsem zvědav. Jestli třeba nám dají prostor, aby jsme vysvětlili a podpoří některé naše pozměňovací návrhy, to to uvidíme. Líbí se mi, tady mám třetí odkaz pro vás, vlastně to, co říká, a to je jinak vesměs s ní moc nesouhlasím. Jana Maláčová, bývalá ministrině práce sociálních věcí. Vládní důchodová reforma nic neušetří. Většina lidí nad 65, nemůže, 65 let nemůže pracovat. No to je přesně to, co my říkáme. My se opravdu na tu problematiku díváme. Touto optikou současnosti co, toho, co bude za 30 let, za mě je to prostě nevěrhodné od začátku, a se nám někdo nezlobí. Tato vláda přesvědčila půlku národa, nebo nevím, třetinu národa a ústavní soud, že nebyla schopná predikovat inflaci za měsíc. Za měsíc. Ale úplně přesně ví, co se bude dít za 30 let. Já tomu prostě, tomuhle tomu nevěřím. Protože já vám pak řeknu, jaké všechny neznámé v tom jsou. A ona říká, rozumím tomu tak, že opozice nechce dělat křový vládní koalici, která ve skutečnosti nechce diskutovat ale hledat alternativy pro své záměry. Prostě je to podobné jako s daňovým balíčkem. Zvýšíme daně a nebo budou, všichni budeme zadlužení a odnese to budoucí generace tady zvýšíme věk odchodu do důchodu, nebo je to neufinancovatelné. A tím jakoby tu druhou stranu, no všechny ostatní s jiným názorem staví do pozice. Nezajímá tě budoucnost, nezajímá tě budoucí generace, nezajímá tě financování důchodového e, systému. To je za mě nepřijatelné. Takže to byly takhle odkazy. No a tady co k tomu, kdo napsal. Petr Pavel. Téma důchodové reformy považuji za zásadní. Snahu o dosažení kompromisu nevzdávám. Pokud máme naší práce dělat odpovědně, musíme si vzájemně naslouchat, přinášet na stůl argumenty a neschovávat si je na příští volby. No, teď tam je fotka, kde i přesto, že my jsme několik dní dopředu řekli, že nepřijdeme, tak jsou tam prázdné židle, jmenovky, a dokonce i občerstvení. Proč takovou lešáškárnu? Prostě v momentě, kdy někdo odmítne, Několik dní dopředu, ne hodinu dopředu, ale několik dní dopředu e, účast na nějakém setkání, tak nebudu tam provokativně nechávat prázdné židle, protože tím se jednoznačně stavím na jednu stranu toho sporu koalice opozice. No a teďka k tomu vlastně, jak i pomáhají novináři, Václav Dolejší, když už je ano proti zvyšování důchodového věku, což je nejméně bolestivé řešení, měli bychom se jeho lídru dokola ptát, kterou ze zbývajících variant preferují, aby odvrátili kolaps. Rázné zvýšení daní, rázné snížení penzí. Odpověď, nic nehrozí, stačí kosmetika nebrat. Tak my neříkáme, nic nehrozí, stačí kosmetika, jenom říkáme, že to je složitější. Takže on říká, buď se zvýší věk odchodu do důchodu, nebo se musí zvýšit daně, sociální pojištění, které je přijatelné, my ho máme jedno z nejvyšších, a nebo se sníží penze, ale takhle to prostě není. A k tomu vám pomůžu, mám tady, byť to anonymní profil, ale docela dobře to popisuje, fakta k důchodovému účtu. Za Kalouska byl deficit poměru k HDP ještě větší než dnes, nicméně správná hospodářská politika vedla k tomu, že za pět let jsme byli v přebytku. A tady vidíte tu tabulku a ta vlastně ilustruje to, že to není tak, jak oni říkají. V roce 2012 13 vidíte, deficit důchodového účtu byl 55 miliard, 1,35 HDP. A už tehdy oni říkali, že na to nebude a že to bude v permanentně v deficitu. No a podívejte se, to je vyčerveněné a vyžlucené 2018 19 přebytek 18,6 respektive 16,4 je byl přebytek. Proč? No protože byl hospodářský růst, protože se minimalizovala šedá ekonomika, to jsou prostě další jakoby věci. To, to, to není tak, jako že oni to prostě řeknou, buď zvýšíte věk odchodu do, do důchodu, anebo budou nižší penze. Takhle to nefunguje. 2023, to je ten poslední červený řádek, Minus 2,70 miliard. Takže jinými slovy, prorodinná politika, ekonomický růst, ten máme vytváří zdroje, boj s šedou ekonomikou, že tam platíte to sociální pojištění, že jo? Který je, které je v tom systému. <těk> Zaměstnatelnost lidí v exekuci, například. I s tímhle, s vláda, jak za chvilku slyšíte, nic nedělá. Robotizace, automatizace to všechno je nějaký komplex. Tak, tady zase. Trochu do vlastních řad a jsem férový. Legrace na úkor hnutí, ano, protože naše poslankyně řekla, že, jsme tam, že tam byla špatná akustika, že jsme špatně slyšeli, nebo co nevím, kde to kolegyně Balaštíková vzala. Tak tady máte odkaz různých fórů, které na to potom logicky přišly, tak vám to tady ukazuju, tak s tom proje, projeďte. Tady je takový koktejl, čím se baví český internet, tak to tady dávám, aby to bylo jako padní komu. Padní komu padni. No, a tady samozřejmě vidíte: Pochopitelně nezůstal pozadu ani e, objektivní Jindřich Šídlo. To je zase odkaz na e, jeho komentář. U této věci mi dovolte říct, byť jsme v, teprve v první rubrice aktuality, takový dvojí metr Petra Pavla. On po nás teďka vyžaduje zveřejnění našeho know-how k té důchodové reformě, to znamená to, co bychom my navrhovali na straně jedné a na straně druhé v té chvíli mi to nedalo, abych se podíval ve volební kampani, kdy on sám nedal souhlas například ke zveřejnění spisu o své vojenské kariéře, který je uložen ve vojenském ústředním archívu. Tady k tomu potom máte odkazy na článek Seznam zprávy a potom novinky, kdy on nedal souhlas s tím, že kandidát na prezidenta nevidí důvod, proč by měl dávat na veřejnost další dokumenty o své vojenské kariéře, které jsou uloženy v archívech. Říká, že osobě sobě už více než ostatní soupeři v přímé volbě. No, to znamená, že po nás něco chce, aby jsme zveřejnili. Mimochodem úplně stejný vlastně dvojí je, že oni zveřejnili zápis, u kterého my jsme s tím nesouhlasili a měli jsme k tomu poznámky, k tomu zápisy, přesto zveřejnili bez těch úprav, to se nedělá ale sám svoji minulost nezveřejnil. Tak, takže tolik takový dvojí metr, tady to máte i graficky. Pavel tlačí na ano, tak ukažte, co jste vymysleli na důchody a pod tím v archivu leží osobní spis. Vojáka Petra Pavla, generál k němu klíč nedá. Takže tolik toto téma, které teďka je všudy přítomné. Druhé téma, trest pro Dominika Ferryho, definitivně tři roky ve vězení, pravomocně odsouzen, odvolacím soudem, byť pravděpodobně podá dovolání k nejvyššímu soudu, tak to nemá odkladný účinek. To je tady tenhle ten odkaz. No a klasická reakce na x na moji kolegyni Táňu Malou, která je spoluautorka redefinice znásilnění, takže se k tomu logicky vyjádřila. Jinak zbytek hnutí ano, ne. Teď se, včetně mě, já jsem k tomu jako se nevyjadřoval. Teď si jenom představte, kdyby to bylo opačně, kdyby to byl významný bývalý politik Ano, který by měl společnou kancelář s předsedou, protože on měl společnou kancelář Marketu Pekarovu Adamovu. Tak to by bylo peklo, jo? Ale teďka oni dělají vlastně, že ho skoro ani neznají. No tak ona napsala, vítám rozhodnutí soudu v kauze Dominik Ferry, podobné chování nesmí nikomu projít. Jeho chování u soudu navíc ukázalo, že vůbec nechápe závažnost svého promínění. Za smutné považují mlčení Markety Pekarové a TOP 09 kteří nenašli ani sílu se obětem omluvit. No a teď se podívejte na ty reakce. Gratuluji, Táně Malé, právě jste nevyužila další báčnou příležitost. Mlče, tak oni by byli první, co by nám to mlátili vo hlavu. A to vidíte u všech různých kaus. A tady máte takový print screen. Nemáte to ani střížené, to jsem prostě vzal. To je kolik? Pět příspěvků, jeden jako druhý. Kolika obětem covidu se omluvil váš majitel za to, že je svým matláctvím nechal umřít. Prosím vás, za co se má Markéta TOP 09 omlouvat? Jste úplně padlá na hlavu. Já považuji za smutné to, že jste poslankyní parlamentu. Chápu, že máte drtit vládu na rozkaz a čímkoliv, ale toto je od vás velmi hloupý post. A tak dále, a tak dále. No, teďka pojďme se podívat, co na to říkají novináři a jaké byly stanoviska, jaká byla stanoviska TOP 09 a politiků. Takže Jakub Zelenka, který na začátku na to upozornil. Na začátku kauzy neváhla řada členů TOP 09 omlouvat feriochování chování a znevěrhodňovat oběti. Teď po pravomocném rozsudku jednotně mlčí. Takže to není jenom to, že si to myslíme my. Přitom je Ferry odsouzen i za pokus o znásilnění v budově poslanecké sněmovny. Jo, to je potřeba si připomenout. Znásilněným ženám ve vedení, se vedení TOP 09 za výroky svých členů neomluvilo. To nepíše politik, ano, ale novinář. No teď se pojďme podívat. Marek Ženíšek. Dominiku Ferimu jsem napsal, že frajer. Tohle je dospělá a, a vyzrálá reakce. Učebnicová politická kultura. Klovou dolů držím palce a věřím, že se do sněmovny jednou vrátí. To bylo, že rezignoval tehdy. Tak se to nenaplnilo. Své vyjádření přidal tehdy. tehdy jo? I první místo předseda 09 Tomáš Černý. Je to celé zvláštní. Děvčata určitě, pokud k něčemu takovému došlo, měla jít hned na policii. Je zvláštní, že se to vynoří takto před volbami. Narážel senátor v rozhovoru pro seznam na možný předvolební boj. Já se domnívám, že se stal skutečně obětí a věřím, že se s tím vypořádá. Tak to všechno neplatí. Tady Ondřej Šimíček. Opravdu věříš, co blábolí a polená na alarmu? Já ne. S takovým způsobem může zničit každého. Politickou odpovědnost vyvodil. Trestní je na na tady to můžu přečíst. Bude se bránit. věřím Dominikovi, a ne extremistickým plátkům. Tak. Takže tohle to všechno se nenaplnilo. A vidíte, dneska tři roky, a všichni všichni mlčí. No, a co na to říkají někteří politici top 09 dnes relativizace. Byť ostatní to tak nějak promlčeli, tak tady jsem si našel Marka Gajoše, že mladý topák. A ten dokonce otočil na druhou stranu života dál. Je mi líto, že se už zapomnělo na to, co pro nás Dominik ferry v politice udělal. Díky němu se spousta mladých začala o politiku zajímat a během covidu pomohlo informovat mírnit chaos ve společnosti a tím nepochybně zachránil i spoustu životů za tomu děku. Takže je to vlastně celé opačně. Tak, jdeme dál, ceny energií. Máme nejdražší, i přestože je vyvážíme. Tady máte. Odkazy na články. V druhém pololetí roku 2023 zaplatili Češi v porovnání s druhým pololetím 2022 za elektřinu o neuvěřitelných 83 více. V ceně elektřiny při přepočtu na kupní sílu jsme na prvním místě. Ve druhém pololetí roku 2023 přitom byla Česká republika čtvrtá nejvě čtvrtým největším exportérem elektřiny v rámci EU. Takže my jsme čtvrtý největší exportér elektřiny ale zároveň máme nejdražší. Co k tomu ještě chcete slyšet <kly> víc? To se těžko dá obhajovat. Tady máte jeden článek, druhý článek, <kly> tady to máte i graficky. Poslední téma svoboda slova a obavy lidí. Jak jsem vám říkal minule, a mám i záznam na svém YouTube kanále, pod mojí záštitou proběhla konference v poslanecké sněmovny o svobodě slova, boji s dezinformacemi, nastupující cenzuře. Tady k tomu je ta pozvánka, tady to vidíte. Tady máte odkaz na kompletní videozáznam a tady docela zajímavý sloupek, který se tomu, kde se tomu věnuje jedna z účastnic, jedna z účastnic toho, toho semináře. Doporučuji, doporučuji si to přečíst, je to velmi zajímavé. Zase odkaz najdete pod videem. Já tady budu jenom krátce hovořit o tom, že se tam prezentoval průzkum SANEPu, podle kterého 58% má obavy z výpovědi nebo kárné diskriminace v práci ve, ve vztahu ke svobodě slova. Takže neříkají ty svoje názory. 52% šikany na internetu, 40% narušení vztahu s přáteli nebo kolegy. To jsou reálné odpovědi lidí, proč mají tu autocenzuru, že neříkají to, co si myslí. To jsou takové ty věci, které jsme zažili před rokem 89. Tady vidíte ten graf a my jdeme na ochranu spotřebitele. V poslanecké sněmovně máme za sebou druhé čtení novely insolvenčního zákona. To je taková ta věc, která se pětkrát přerušovala na ústavně právním výboru, protože se koaliční subjekty nejsou schopni mezi sebou domluvit. Místo by nás do toho vtahli, tak půl roku tam o něčem jednají aby nakonec vlastně se víceméně na ničem neschodli a nakonec z toho vznikne a bude takový paskvil. Já se k tomu vrátím potom po třetím čtení, ale teďka, co vám řeknu, tak to, bude, tak to z toho pochopíte. Já jsem tam navrhl například narovnání srážek v insolvenci versus to, co vám odečítají v exekuci, protože v exekuci vám zůstává více, než v insolvenci, což je jedna z motivací, jak ty lidi přimět, aby šli do insolvence. Tak to ústavně právní výbor nedoporučil. Pak jsem navrhl odbřemenit práci pro zaměstnavatele, kteří s tím nemají vůbec nic společného. Nejsou to ani věřitelé, ani dlužníci. A když tam je někdo, kdo má vícečetnou exekuci, vícečetné exekuce, deset exekucí a více, tak s tím, tím ten a jeho účetní mají spoustu práce, povinností, hrozím, pokuty, musí komunikovat s exekutorskými úřady a tak dále a tak dále. Tudíž tito lidé jsou hůře zaměstnavatelní. A teďka přijde to pojítko, když jsou hůře zaměstnavatelní, tak e, i přesto, že můžou být výkonní, vzdělaní a tak dále, tak e, nebudou zaměstnáni a spíše skončí v šedé zóně. Když skončí v šedé zóně, tak nemůžou jít do insolvence, protože do insolvence, do odlužení, Můžete i když máte oficiální příjem. Takže se dál budou pohybovat s těmi deseti a více exekucemi v tom prostředí exekucí. Takže to přímo souvisí s insolvencemi. Takto to ústavně právní výbor nedoporučil. A jediný vlastně doporučený opoziční návrh byl to, co já tam navrhuji, aby se v registru vozidel objevila exekuce na vozidlo, na auto. Jo, aby se nestalo to, co dneska, že někdo koupí auto a pak na expo zjistí, že tam na to byla exekuce. Takže přijde o auto a peníze zpátky nedostane. Tak to je jediné, na čem se koalice shodla. Jinak ona měla, ona do toho jde systémem, buď se na tom shodne všech pět subjektů, anebo to nebude. Takže takhle vlastně oni nepodpoří ani pozměvací návrhy svých koaličních vlastních poslanců. Takže tolik druhé čtení, třetí čtení bude na začátku května, takže se k tomu určitě vrátím. A teďka dvě takové zprávy z D-testu které si myslím, že za to stojí, mimo soudní řešení sporů. <coughs> Opět tady připomenu ADR, z anglického Alternative Dispute Resolution, to znamená vedení sporu mimo, mimo soudy. U nás asi nejčastěji to znáte ČTU, Český telekomunikační úřad, energetický regulační úřad, řeší energetiku, ČTU řeší mobilní operátory, finanční arbitr, <coughs> finanční služby, Čojka, ta řeší v zásadě vlastně všechno ostatní, ale ta vždycky u čojky tam musí dojít k dohodě. Jo, ta, ta nemá jakoby nějaké, nějaké rozhodnutí. Můžete se obrátit na ombudsmana České asociaci pojišťoven, pokud jde o neživotní pojištění. Spory mezi advokáty urunává Česká advokátní komora. Tady zase máte k tomu k dispozici jak odkaz, tak i tady vidíte tu grafiku, tiskovou zprávu. Je to spíš taková osvěta pro informaci. Hmm. Druhá věc, e, téma, které jsem otevřel na podvýboru pro ochranu spotřebitele na tom předminulém, <coughs> prodloužená záruka, takzvaná prodloužená záruka. Na záruku máte ze zákona 24 měsíců, 2 roky a vy víte, že když si koupíte něco v těch velkých e-shopech, tak vám to tam nabídne prodlouženou záruku na tři roky, na čtyři, na pět, to znamená o rok, o dva, o tři. A je tam napsaný prodloužená záruka, takže v těch lidech to vyvolává dojem, že to je ta samá zákonná záruka, jenom je delší, je prodloužená, ale přitom ve skutečnosti jde o pojištění. Takže my jsme tlačili na to, aby v těch velkých e-shopech typu Alza, Mall a tak dále, aby tam skutečně bylo napsané to, co to je. Jo? Že to je pojištění prodloužené záruky, třeba jo? nějaká takováhle kombinace. Tady zase k tomu máte tiskovou zprávu a popis, v čem se liší pojištění, pojištění, to, co my známe, jako když si něco pojistíte, a prodlouženou zárukou, nebo respektive zákonnou zárukou. Tak, abych to nezdržoval, neměl jsem to zase dlouho přes 30 minut, zase odkaz na tu tiskovou zprávu a tady tu tiskovou zprávu. Vidíte, vždycky, když vám to takhle automaticky něco nabídne, ty velké obchody, ty e-shopy, tak je potřeba se podívat, jaké jsou tam podmínky, jak se to chová. Jo, ne automaticky odkliknout souhlas a pak se divit, že jste měli pocit, že to je prodloužená záruka, ve skutečnosti šlo o pojištění. Ale zatím, co jsem kontroloval, když jsem tady začal točit, tak je opravdu e, faktem, e, že se více používá ten termín pojištění, že už se tady jakoby nemystifikují ti lidé, že prodloužená záruka, což ve vás ve vás vyvolává dojem něčeho jiného. Tak a my jdeme na politickou korektnost. V této rubrice se vracím a musím říct, že rád, k tomu, že spisovatelka Rollingová opět na sociálních sítích se vyjádřila k transgenderům a obnovila tak letitý spor, který mimochodem ona vede s hvězdami filmu o Harrym Potterovi s těmi herci, kteří v minulosti se od jejich výroků distancovali. Tady máte zase odkaz na článek, kde ona... Reagovala na, na výroky těch herců a nenechá jí to téma spát, zvlášť po té, co ve Skotsku se změnil ten zákon. To jsem vám tady říkal v jednom z předchozích dílů. A já jsem za to rád, protože ona byla právě ta, která vždycky podporovala tuhle, řekněme, progresivní vlnu. Jo? A, a jsem rád, že vlastně jí to jakoby došlo. Že teďka na to upozorňuje, že nás to tleslo semele. Jo, já to beru úplně up podobně, e, jako vítám výroky Martiny na vrátilové tenisky, která také tuhle řekla, že prostě trans žena nemůže e, hrát tenis s ženami, že to, je, že to je nefér, a zase se do ní pustili. To znamená, že ti lidé, kteří vždycky byli na straně těch minorit, když to takhle řeknu, tak najednou, když řeknou ten svůj názor, který dál nepokračuje s tím mainstreamem, tak je to najednou semele, jako na sto mele vlastně všechny, kteří se roky vymezujeme vůči tomu progresivismu. Takže Rollingová jede dál ty bomby. Tady máte odkaz na článek na seznam zprávy. Tolik politická korektnost. A já se jdu teďka pověnovat dvojímu metru a pozvání prezidenta. Dvojí metr a pozvání od prezidenta republiky. Může se odmítnout nebo nesmí? Řekli byste, že to je jednoduchá otázka, jednoznačná odpověď a není to tak. Zase se vracím, víte, jak se na to krásně propojuje k té důchodové reformě. Tady máte tweet Petra Fialy, premiéra. Pozvání od hlavy státu se neodmítá. Ano, tím jen ukazuje svou bezradnost a nezájem o skutečné problémy naší země. Tak. No, a já než bych tady něco vymýšlel, tak si pomohu tím, co píšou ostatní. Nejprve Jana Poršová mu krásně panu premiérovi odepsala. Pamatuji si, jak jste se tu vy jediní demokraté prsili s pozvánkami na oslavy 28. října od prezidenta Zemana a hrdě všem oznamovali, že tam nepůjdete. A teď tu budete moralizovat, že se pozvání prezidenta neodmítá, na co si tu hrajete. Jste trapně, směšní a tak dále. To znamená přesně ten, ten dvojí metr. Předtím pozvání od prezidenta Zemana se odmítalo dokonce se s tím vytahovali. Teď odmítnutí pozvání, vysvětlené několik dní dopředu je, se neodmítá a ukazuje bezradnost. To prostě to je neuvěřitelné. No, abyste mi věřili, tak jsem si tady našel jenom vybrané, jo, ono bylo víc, tehdejší výroky. Vlastní mil válek. S blížícím se 28. říjnem jsme opět svědky toho, jak si prezident nedůstojně vybírá, koho z ústavních činitelů na hrad, kde je dočasným nájemníkem, pozve a koho ne. Na tom se podílet nehodlám. Den vzniku Československa a památka Tomáše Garika Masaryka jsou nehodny takového jednání. Na nepůjdu. Hayato Okamura. Přišla mi jako poslanci pozvánka z hradu. Pozvání jsem zdvořile odmítl. Doufám, že příští rok už budeme mít v čele státu lepšího prezidenta. Sám chci proto udělat všechno, co bude v mých silách. Mimochodem, když může odmítnout on, proč bychom nemohli odmítnout my? Proč by tady zase někdo se staví do role? Předtím ta odmítnutí byla relevantní, teď si to dovolit nemůžete. Ne, přece každý to má svůj úhel pohledu. Oni nemají patent. Napravdu, prostě nemají. Top 09. Nikdo z politiků Top 09 na Pražský hrad nepůjde. Budeme se těšit příští rok. To máte Top 09. A tady potím, Piráti, žádný z pirátských politiků se nezúčastní páteční akce prezidenta Miloše Zemana na hradě. Tak. Takže, my jsme odmítnout pozvání. Neměli, nemohli, nesměli, nemůžeme zatímco předtím to odmítali, jak na běžícím páse, ještě se s tím chlubili. Jestli tohle není dvojí metr, tak už teda fakt jakoby nevím, co. A to, že má člověk na prezidenta různý názor, no to se tak děje. Je v přímé volbě zvolen, půlka národa, půlka politické reprezentace ho má ráda, volila, půlka ne, to tak bude vždycky, vždycky to bude půl na půl, cca. Ale touto optikou, vždycky ta půlka, co prohraje, teda to odmítne, ale když je to ta správná polovina, tak u ní je to frajeřina, ale když je to ta špatná polovina, vždycky všechno v úvozovkách říkám, tak ta si to dovolit nemůže. Druhý dvojí metr vlastnictví médií a směřování médií. Takže když se to hodí, tak se vlastnictví médií kritizuje. Soukromých médií. Samozřejmě, když je to vlastnictví, tak soukromých médií. Nebavím se tady o veřejnoprávních. Když ne, tak co je nám prý do toho? Tak už se. Jednou, prosím, rozhodněte, jakou cestou se vydat. To se fakt nedá ani komentovat. To je dvojí metr. E, mimochodem, Babiš už dávno mafru nemá. Jo, jednak. A jednak, naopak, když to na začátku své politické kariéry kupoval, tak je to za mě transparentní v tom, že to všichni vědí. Všichni si to kupují tu mladou frontu s tím, kdo ji vlastní. Mě spíš vadí to, že někdo něco vlastní. Evidentně nadržuje nějakým politickým subjektům, ale vlastně nikdo tam ty vazby a ty vztahy nezná. No podívejte se, co mi napsal Vojta Blažek. Já nechápu, kde se vzala představa, že novináři soukromých médií mají být nestraní a nezávislí, jako novináři médií veřejnoprávních. Nestranost a nezávislost například i dnes nechám bez komentáře. <coughs> Takže on neví, kde se vzala ta představa. No tak když neví, tak proč kritizují mladou frontu Lidovky a tak dále? Ale to je zajímavé. I dnes nechám bez komentáře, takže tam to samozřejmě neplatí, že jo? Já si nemůžu dovolit kritizovat soukromá média všude jinde. Protože jsem nepochopil, že by novináři soukromých médií měli být nestraní a nezávislí. Jsem asi naiva. Ale samozřejmě s patřičnýma výjimkama, která, které se jim hodí. Tak já nevím, ať se ten Vojta Blažek fakt jako rozhodne teda. Jestli teda jsou nestraní, nebo nejsou, jsou nezávislí, nebo ne, ne že jednou jsou, tady, ať se nedivím. A po druhé, komentář nestranost nezávislost i dnes nechám bez komentáře. No tak tam, tam samozřejmě to platí jinak. Takže krásný dvojí metr a my jdeme jdem na poslední rubriku. Teď mám pro vás dva komentáře, které ač je napsal pokaždý někdo jiný, tak vycházejí ze stejného základu. A ten bych mohl nazvat odpovědnost, respektive neodpovědnost za vládnutí a hledání výmluv. Tomu neuvěříte. Tak tady první je typická reakce vládního poslance, kde za všechno může někdo z opozice. Takže tato vláda a vládní koalice má většinu ve sněmovně, v senátu, má na své straně prezidenta, většina pěti koaličních politiků jsou hejtmani, primátoři a tak dále. A přesto oni furt jakoby hledají výmluvy směrem k opozici. Tady. Barbara Urbanová ze stanu. Andrej Babiš vlastní firmy, které vyrábí potraviny, třeba chleba. Andrej Babiš zdražil potraviny nad rámec inflace. Andrej Babiš tím ožebračoval spoustu lidí i vaši babičku. Zalojí to víc peněz než snížení navyšování důchodů, které se ale i s tímto snížením navýšily o inflaci. Andrej Babiš a jeho Girls and Boys vám teď lžou, že drahotu způsobila vláda Petra Fialy. Ty jsou v tom samozřejmě nevinně. Může za to opoziční politik. Ještě přidám, zdravíme do České národní banky, kde uřaduje pan Michal Kuň Andrej Babiš. Takže, suma sumárum. Když bylo hnutí ano ve vládě, tak mohlo za všechno, co se v České republice dělo. Logicky, kdo vládne, rozhoduje, dává agendu, mění a tak dále. Když jsme v opozici, tak se vlastně nic nezměnilo. Oni nastavili světovou raritu. Převzít vládní otěže, mít moc, vliv, ovlivňovat ty věci, navrhovat, ale nemít žádnou odpovědnost. To je neuvěřitelný. To je neuvěřitelný tohle. Teď se pojďme podívat, jak se k tomu postavili piráti. Tady mě zaujal komentář Jakuba Michálka. Tento tedy neskazuje na opozici, ten se trochu polepšil, ale vlastně popisuje stát, jako by oni nevládli. Jako popisuje to jako z opozice. Poslouchejte, v současné době funguje náš stát do značné míry jako lenochod. Potřebujeme naší republiku rozpohybovat. Proto jsme v týmu společně s experty připravili sérii kroků, které nás k tomu dovedou. Náš plán republika v pohybu je postaven na třech pilířích. Za prvé je to posílení trhu práce, aby bylo v naší zemi výhodné pracovat a přilákali jsme k nám i nové talenty. Aby byla místa ve školkách a aby se nevyplácela práce na černou. Za druhé chceme využít peníze, které nyní leží bez užitku a nasměrovat je do smysluplných investic. Třetí pilíř cílí na navrácení optimismu do směřování státu a ekonomiky. Nechceme, aby aktivní lidé na každý nový nápad slyšeli 20 důvodů, proč to nejde a kolik bariér by museli překonat. Ale naopak jsme tyto překážky krok po kroku odstraňovali. Konkrétních 20 cílů máme v ekonomické mapě a budeme je postupně prosazovat na vládě. Dokonce bych s některými věcmi i souhlasil, kdyby, kdyby tohle to nenapsal koaliční politik. On vlastně popisuje, jak nefunguje stát, kde ale piráti jsou nedílnou součástí vlády. A tady to píše Jakub Michálek jako předseda poslaneckého klubu pirátů. Takže je to trochu lepší, než to, co Barbara Urbanová, tato rovnou hodí na opozici. Tady to vlastně ale ten člověk jakoby popisuje, jako by byl vně toho. Jo? Stát je lenochod, potřebujeme naší republiku rozpohybovat. To bych spíš čekal od opozice. A on to říká někdo jako někdo z koalice. Já od začátku říkám, že Piráti jsou taková opozice v koalici a troufám si říct, že takovéto výroky budou stále častější. Tak se nenechte nenechtějí tím mystifikovat a zblbnout eh, tou vlastně opozicí v rámci koalice, anebo tím, že se všechno háze, háže, háže eh, na, opozici. Tak, bych, Tímto bych se eh, tentokrát s vámi rozloučil. Připomínám, že i když je to psáno čele na bílem, nemusí to být černobílé a opět se na vás těším příští týden na viděnou a naslyšenou.